Čas, tak dnes se zdravím tady u dalšího videa tady z Brawl Stars a dneska tady máme takový informační videjko, protože zítra měl být opening, ale jelikož tady jsou takový menší technický problémy, což jakože vážně jsou a nevymlouvám se, tak ten opening asi nevyjde, protože se to tady trochu zamotalo a nejde mi natáčet obrazovka, takže to budu ještě muset nějak dopestřit a zkusit to natočit na mém mobilu, tady jakože abych se přepojil a jako nejde to, no, takže tak, ale jako už jsem ten opening tak trochu točil, otevřel jsem 20 truhel a už padl nový brawler, jo, ale není to natočený, takže paráda a radši to nechci točit dál, kdyby náhodou, víte co. A proto jsem se to rozhodl radši nenatočit, kdyby jsem to v uvozovkách natáčel a potom se mě to neuložilo. Tak čemu bych to jako měl, že jo? Takže tak se bojím riskovat tímhletím, že se mi to prostě nechce natočit, jo. Není to žádná výmluva, já říkám ještě jednou, takže kdyby tady byl nějaký ohlas, že Ježíš Kubíku, ty jsi to říkal, že ve čtvrtek jde opening. Jo, až kdyby tam byl nějaký ohlas, že tam, že to nechází se dněma, já jsem to chtěl natočit v úterý, ale měl jsem trénink, jo. Takže to by byl první důvod, měl jsem školu dlouhou plus trénink, vrátil jsem se v 7, takže jsem neměl čas. Dneska je středa, kdy jsem to chtěl točit a ještě to rychle seditovat a ve čtvrtek vydat. Jsou technický problém, takže to taky nejde. A takže nevím, kdy to vyjde. Aby tady to nebylo úplně nudný video, tak si tady dáme třeba Lone Star, si vyzkoušíme zase, že prostě nevyjde ten opening, protože já věřím, že jste se na ně mega těšili, protože jsem dával anketu, jaký Brawl Stars content ode mě sledujete nejvíc rádi. A bylo tam 85% openingu, jo? Sakra, on mě ho vyžral. Já vím, že bych měl zabrat. Tady to je špatný, tady bych se mohl schovat do křoví a snažit se, aby mě netrefil kód. Krása, kilec máme. Jo, Wi-Fina. Už nás zlobí zase Wi-Fina. Rád bych se připojil na data, ale bojím se, tady bych ho jako chtěl sundat. Ona mi ho vyžrala. Yes! Teďka hlavně od tam toho robota pryč. Dám mu nějaký. Ne. Safriš. Mě to zase zkazí Wi-Fi, já si musím přepnout na data zase. Zkusil bych ještě někoho sejmout. Teda ještě půjde jako toho Rika, jo. Že neumře na mor. Umři. Yes. Čtvrtý místo dobrý, jo. Byl bych rád, kdyby mi to aspoň ještě pustila do toho meníčka, jo. Druhý místo, krásný. No a tak to bylo teda jenom rychlý info, takže se vám ještě jednou moc omlouvám. To by bylo pro dnešní video vše, mějte se krásně a nejspíš snad u openingu zdarec.